Nákaza COVID-19 by se mohla nově prokazovat takzvanými žvíkačkovými testy. Už teď mají lidé na výběr mezi PCR, antigenními nebo kloktacími testy. Doplním, že výhodou těch žvíkačkových by kromě dostupnosti a snadného provedení bez asistence odborníka mohla být i příznivá cena kolem 200 korun. A pokud jste si mysleli, že dosud byl v očkování zmatek, tak dnešní den je takový pomyslný Mount Everest očkovacího chaosu. Ministerstvo zdravotnictví totiž doporučilo přerušit očkování první dávkou vakcín a zároveň zastavit rezervace dalších termínů. Vyplývá to z výzvy, kterou rezort adresoval krajům. Některé nemocnice skutečně podle instrukcí očkování pozastavily. Jenomže podle ministra zdravotnictví ani premiéra se nic takového neděje. Desítky kolegů a tisíce diváků vzpomínají na herečku Hanu Maciuchovou. Zpráva o úmrtí zasáhla také její rodnou Olomouc, kde s herectvím začínala a kam se celý život ráda vracela. A jak na Hanu Maciuchovou vzpomínají její kolegové, například Iva Pazderková, Aleš Háma nebo Kateřina Brožová, to se dozvíte v dnešním Showtimeu, začíná v 19.59. Měli jste mít smlouvu dřív. To vzkázala britská AstraZeneca Evropské unii a zrušila jednání kvůli omezení dodávek covidové vakcíny. Mezi Británií a Evropou se tak o vakcíny rozhořela válka. Ovšem Evropská unie pohrozila stejnou mincí, a to snížením dodávek vakcíny vyráběné v Unii do Británie. Robert Šlachta jde do politiky. O své hnutí nazval Přísaha a ohlasy voličů si řekne už v podzimních volbách do sněmovny. Já připomenu, že Robert Šlachta byl mnoho let šéfem policejního útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. V politice chce prosazovat například odstřihnutí policie od politických tlaků nebo bojovat proti korupci. Představte si, že v Hluboké nad Vltavou se do zoo vloupali zloději a chtěli vykrást pokladnu. Vždyť zoologické zahrady jsou zavřené, tak to by mě teda zajímalo, co si odnesli. No právě, asi moc chytří nebyli. Každopádně, jak jistě tušíte, odešli s nepořízenou. Británie dosáhla velmi smutného rekordu. S nemocí COVID-19 tam už zemřelo 100 000 lidí. Premiér Boris Johnson na velmi chmurné tiskové konferenci vyjádřil hlubokou lítost nad každým ztraceným životem. Rovněž převzal veškerou odpovědnost za všechny vládní kroky v době pandemie. Stavbu nového bloku jaderné elektrárny Dukovany by stát mohl podle ministra průmyslu a obchodu Karla Havlíčka plně financovat. Hlavní zprávy pokračují dál například těmito témy. Zítra by se žáci a studenti vydali do škol s květinou a deskami na vysvědčení. Ovšem to všechno za normálních okolností. Letos to epidemie neumožňuje a většina z nich proto dostane hodnocení jen na dálku. Ministerstvo navíc učitelům doporučuje, aby kromě známek připojili i slovní hodnocení. Utajená oslava sportovců a politiků v Teplicích má další pokračování. Ve stejný večer totiž navzdory vládním opatřením otevřel svou restauraci v Ústí nad Labem také podnikatel Radek Žďárecký. Oproti teplickému hotelu bychom patrné rozdíly nejspíš našli. Tady totiž zasáhly desítky policistů a majitel odcházel v poutech.